Všechny mýty mají skutečné kořeny. Obrovské dědictví skrývalo nečekaný dar. Našel jsem útržek staré mapy, kterou nikdo jiný nemá. Touha odhalit tajemství přináší nebezpečí pro celý svět. Je to dobrodružství. Smrt není dobrodružství. Dobré úmysly nepatří do špatných rukou. Přivezla jste mi věc, kterou jsem chtěl nejvíc ze všeho na světě. Zvrátit osud lidstva musí Lara Croft. Tomb Raider. V pátek ve 20:20 na Nově.